Majdeme se na trochu mokré. Vidíme, jak to dopadne. Jirkou stránku, ale časem. Tady máme Autobazar, Autocentrum, České zlatíky, s internetovou adresou. Česká federace offroadu. Ale hlavně velice rychlý vůz. Tady to vypadá na zlatou medaili. Ale hlavně, Brnovská domácí příkušnost, jsou to mladé rodice, Lukáš Jakubíčka, tak to vidí svoji práv.